pro vývoj zápasu bylo důležité, že jsme na začátku uhráli ty oslabení a jen co jsme se dostali do rovnovážního stavu, tak jsme dali na 1-0. Jinak z naší stránky ze zápasu jsme spokojení pouze s bodama, ten výkon nebyl ideální, vůbec ten hokej, myslím, že na pohled nebyl moc pěkný a já bych chtěl dneska vyzvihnout našeho brankáře Míru Svoboda, výborný výkon, nebejde jeho, tak to určitě ten výsledek byl jiný. Směr toho utkání byl úran na to přeselovkou 5-3, kde jsme ji neproměnili a potom už jsme se možná trápili až do konce toho zápasu, neproměnili jsme ani ty nejvyloženější šance a nedali jsme prostě gól. V začátku se říkal, když nedáte přeslovku 5-3, že se nezasloužíte vyhrát, a dneska se to potvrdilo.